Jo, mám jednoho. Večer bude hostina. A z toho bleju, je tu něco horšího? Něco musíme sežrat. A nemysli si, že ty vexty někdo strčí do držky. Jo, nechápu, jak si ten idiot myslel, že je to jídlo. Ale nemůžem žrát pokémony. To jsme kanibalové nebo co? Zřejmě. Akorát nesežeru Bulbasaura, protože chutná jak plesnivý špenát. Hej, to není pravda. Jsem pochoutka. Squirtle, měl bys něco pochopit. Jsme v Jumanji. Jestli chceš přežít, musíš se naučit podřídit. Tobě možná nevadí žrát hmyz, ale někteří tady mají jasnou normu, co jíst. Že, Bulbasaure? Ach jo. Co? Jsem jako víla zuběnka? Neřeš, jdu radši hledat nějaké bobule. Posluš si, aspoň bude víc pro nás. Ty si nemyslíš, že vypadám roztomilé? Drž hubu do prdele! Čím víc meleš, tím víc moje IQ protéká močovým měchýřem. Jsem vzhůru! Co to má znamenat? Na tento okamžik jsem čekal dlouhou dobu, ještěrko! Je nejvyšší čas, abych se pomstil za to, co zproved! A to tě mám jako od někud znát, nebo co? Si děláš prdelče! Zabij ho! Třeba tohle ti vyčistí tvoji paměť! Je, ty jsi našel moji čapku. Cože? To není čapka, ty zelené mentále! To byl Pablo, můj bráška. Chladnokrevně si ho zabil! Prosím, počkej! Už si vyhrál! Vzdávám se! Ketrpí obleva! Ketrpí obleva! Technicky to byla sebeobrana. Buď sticha, vrahu! Náš vůdce teď má slovo! Dobře, červi. Teď vám řeknu, co uděláte. Nejdříve nás pustíte. A potom nás... Konečně jste ho dokázali stěšit. Naše laskavost příliš dlouho trpěla v rukou vaší bezohledné krutosti! Zvítězí spravedlnost! Správně! Co s námi chcete udělat? Ještěrku zabijeme a rozcupujeme! A jeho části těla budeme nosit, abychom získali víc přátel! Doufám, že získám ruku! A já budu nosit jeho ocas na mým ocase, aby se trošku zvětšil! To zní docela přitažlivě! Tebe necháme naživu a naši přátelé budou slavit na tvých cibulkách po další generace! Mňam! To ne! Já věděl, že jsem na svou vlastní bezpečnost příliš lahodný. Dnes večer zemře ještěrka! Nadešel čas, kurva! Jeho trest je na dosah! Správně! Super! Tak to na ně seru! Neboj, kámo, věřím, že nás Squirtle zachrání. Co? On by nás neopustil! Kromě toho si jeho trenér, takže tě technicky musí chránit. Tak zní pravidlo. Ale no tak! Vždyť je jich tam mraky! Jestli chceš přežít, musíš se naučit podřídit. No, o nic nejde. Sundejte ještěrku, začneme jeho hlavou. Že to bylo ofous. To je skvělé! Už máme nepřátelé! Cože? To znamená, že s námi budou chtít bojovat. A když vyhrajem, získáme víc XP! To jo, ale... Squirtle! Au! Kámo, to byla bomba! Porazil si je jak na bowlingu! Tvoje skořápka prozradila, že takhle se evolvíme ještě dřív. No, jo! Byl jsem skvělej, co? Udělej to znovu! No, vlastně bych mohl, co? To mě poser! Možná si dneska vyhrál, ještěrko, ale přísahám na život a na smrt, že ti ho tam příště narvu do prdě!